Domov Vesna přichází s novou službou. Svým obyvatelům nyní nabízí světelnou terapii, která jim v pochmurných dnech bez slunce pomůže zmírnit pocit únavy a podrážděnosti. V místnosti lze také příjemně relaxovat a oddávat se masážím či aromaterapii. Fototerapeutická místnost má blahodárné účinky na tělo i duši. Je totiž vybavena speciálními zářivkami, které produkují světlo shodné se slunečním zářením. Tato místnost vlastně působí především v podzimních a zimních měsících, kdy díky plnospektrálnímu světlu napomáhá vlastně bojovat proti depresím, proti únavovému syndromu a vlastně celkově posiluje energetický organismus. V místnosti se také nachází velkoplošná televize pro přehrávání relaxačních videí a nechybí ani vybavení pro aromaterapie. Tato místnost je také vybavená masážními křesly, které velmi výborně masírují záda, dolní končetiny. Jsou zde 3 křesílka masážní a tím pádem vlastně budeme střídat i naše uživatele, aby všichni využili tady tuto možnost se namasírovat. Místnost se podařilo vybudovat z vlastních prostředků domova a z nadačního příspěvku. Příjemnou atmosféru tam navozuje i speciální malba s přírodním motivem a koberec znázorňující rozkvetlou louku. Budeme si to užívat. Já osobně ano, protože mě to dělalo dobře jenom na tu chvilku, co jsem to zkoušela. Osobně už jsem si to zajednala u paní Vlasti aspoň jednou týdně, že tu budu chodit. Je to výborné, já už jsem měla kolikrát jako rehabilitaci a tak, ale to tu je super. Je to dobré, že nám tu něco takového jako udělali. Je to všecko OK. Opravdu líbí se mi to, jenom častěji tady přijít. Kromě obyvatelů domova Vesna budou relaxační místnost využívat také členové Orlovského klubu seniorů a malí předškoláci, kteří chodí babičky a dědečky do Vesny navštěvovat.